Serious? Peníze. Mocná věc, která doslova ovládá planetu. Slovo nemožné pro vás neexistuje, když váš bankovní účet je jen jedno číslo od toho, aby vypadal jako číslo telefoní. Kdo má ale peněz nejvíce? Přečetli jste si nás videa, takže víte, o kom zde budu mluvit. Andrej Babi. Zdravím, já jsem váš finanční poradce Pavel Trachman, a.k.a. Trashman, a dnes se podíváme na toho nejzazobanějšího týpka jménem Stříček Skrblí. Tony Stark, Lex Luthor a Batman. Tíhle týpci jsou v takovém balíku, že si s těmi penězi mohou vytírat prdel. Nikdy ale není řečena přesná částka jejich mění. Nikdo to neví a nikdy to ví Nebudeme. Jak vyčísíte hodnotu sci-fi obleku a dalších nemožných fiktivních hraček? Jde snad dát cenovka na věc, která ničí planety? No třeba u Batmana máme jednu informaci o jeho bohatství, která je tak absurdní, že se mi chce blejt. Jen postavení jednoho jeho brnění jménem Justice Buster prý stálo víc než kolik peněz vloží 60% zemí do svých armá. Abyste pochopili, jak šílený to je, v roce 2020 USA napumpovala do své armády 778 miliard dolarů. A to je jen jedna země. Navíc Batman za tyhle prachy postavil jeden jediný oblek, který byl v tom samém komiksu rozmetán na šrot a nijak mu to nevadilo. Takže pro Batmana jsou peníze, které jdou do armád 60% států očividně jen kapesné. Jenže co když vám řeknu, že i tak oproti stričku Skrblíkové vypadá Batman a Tony Stark jako bezděláci, co žebrají o pětikačku na hlaváku. Ano, toto téma pokryl například slavný men. No a rovnou vám můžu říct, že to jeho video je absolutní žumpa, kdy je vidět, že ten idiot si přečetl tak tři stránky komiksů. On dokonce tvrdí, že kromě nového seriálu jsme nikdy nedostali přesnou částku peněz, kterou skrblík vlastní. Proto je tu Trashman, který obětuje svůj čas a příčetnost, aby jeho videa byla fakticky přesná. Ještě než začnu, chci podotknout, že v anglicky mluvících zemích se říká místo slova bilion a biliarda, trilion a kvadrilion. Takže Medped řekl, že všechno zlato, které vlastní, má tři krychlové akry, neboli 772 283 metrů krychlových. Což je je blbost. Skrblík nevlastní tři krychlové akry zlata. On vlastní měsíc z čistého 24 karátového zlata, který má tloušťku 800 kilometrů ovládej se, trešme, nejsi civilizovaný člověk, není třeba vtipu na cizí matku. Na rozdíl od někoho se umíš ovládat. By the way, Algernon má 40 tisíc odběratel, tak můžete taky odběrem přispět. Je to fajn týpek. Každopádně ten měsíc má objem a tohle číslo fakt celý nehodlám číst. A nebo jo, ať uděláme další video. 272 biliard, 806 bilionů, 862 miliard, 533 milionů, 971 222 metrů krychlový. Což nehodlám ani počítat, kolik stojí posraný měsíc ze zlat. Ještě bych se musel srát s převodem na unce a podobně, takže jestli se budete nudit, můžete si to spočítat sami a napsat to do komentů. Navíc, co se zlata týče, tak skrblík má kladivo, které mění železo na zlato. Těžko říct, jestli mu ale furt patří. Co ale ostatní mění? On si žije sen všech židů. Skrblík se normálně sám koupe v penězích ve své vaně. Když mu ale ani to nestačilo, tak jednou naschromážil všechny své zlaté mince a utvořil to oceán. Doslova se jeho mince táhly až za horizont. A já mám sotva na posranej párek v rohlíku. Když nepočítáme drahé kovy, tak jemu patří třetina světových zásob mědi. Což znamená, že jde o neoficiálního cikánského boha. Vlastní také město. Pardon, pardon. Ne jedno, ale dvě celá města. Jo, taky celý jeden ostrov. Víte co? Sedu na tyhle vágní termíny ohledně měsíce ze zlatá podobných hovadin. Sice nenávidím matematiku víc než hemeroidy, ale já chci čísla, která naštěstí máme. Skrblík vlastní. Bože můj, ty vole, z toho videa se mi zamotá jazyk. 9 fantasty jillionů, 4 miliardy jillionů, centrafu jillion dolarů a 16 centů. OK, tak jinak. Mm, bože můj, to je ještě horší. Co třeba 5 multiply gilion, 9 impossibilion 7 fantastika trilion dolarů a 16 centů. To zní sice jako čísla, která si vymyslí předškolák po tom, co sežral až moc Martiánku, ale bohužel to nic neznamená. Stejně tak jako fakt, že vlastní 9 miliard bilionů tisícových bankovek. Podle mě tvůrci nemají sebe menší ponětí o tom, co jsou čísla. Naštěstí přesná částka jeho jmění Existuje. V jednom komiksu stříček Skrblík ztrácí peníze. Jednu miliardu dolarů každou minutu. Dle jeho vlastních slov by to znamenalo, že za 600 let bude na mizině. Což mu vadí a my víme proč. Stříček Skrblík je nesmrtelný. Narodil se v roce 1877 a nestárne, protože vychlastal fontánu mládí. Vlastní také svatý grál a ještě kámen mudrcu, takže on má tu nesmrtelnost třikrát pojištěnou. Nicméně, pokud by do 600 let měl jít na mizinu, znamená to, že momentálně vlastní 315 biliard 360 bilion dolarů. Což samozřejmě za zahrnuje jen jeho hmotné peníze. Nepočítáme měsíc ze zlata, města a všechny nemovité majetky. Jenže tohle stále není všechno. Skrblík se jednou dostal do momentu, kdy i on měl dost. On měl jednou tolik peněz, že už neměl do čeho investovat. Jen jeho profit ten měsíc byl 217 miliard 632 bilionů, 114 miliard, 967 milionů, 467 tisíc, 991 dolarů. Za jeden měsíc. Sice Donald řekne, že je to dvakrát víc než měsíc předešli, ale i tak to by znamenalo, že to měsíci každou vteřinu vydělal 82 miliard 757 milionů 940 592 dolarů. Každou vteřinu. Co je ale nejlepší je fakt, že i kdyby Skrblík skutečně zbankrotoval, tak by mu to nevadilo. Když se propadl do jiného vesmíru, kde neměl nic, tak si prostě znovu vybudoval svoje impérium v řádu měsíců. To není špatný natýka, co začínal jako čistič bod ve Skotsku. Tak tady to máte. Nejbohatší fiktivní postava všech dob není člověk, ale kačer. Jen tak rychle pro info, kačeři jsou doslova evoluční vyvinutí pro znásilnění a mají Dlouhý vývrtkový penis z háčky. Ještě že skrblíka zajímají hlavně ty prachy. No což, doufám, že se vám video líbilo. Rozhodně nezapomeňte dát like, odběr a krásný komentář. Já se loučím a čau.